Mou profesí je fyziologie a patologická fyziologie, což je vlastně nauka o vzniku nemocí. A můj blížší specializací je fyziologie, patofyziologie, adaptace, to znamená to, jakým způsobem se člověk, eventuálně i zvířata, přizpůsobují vnějšímu prostředí a jakým způsobem to může souviset se vznikem chorob. Téma toho stresu je vlastně jednotící téma celého mého výzkumu, protože to vlastně to, co spojuje ty nemoci. Stres je nějaká obecná adaptační reakce, kterou my se přizpůsobujeme tomu vnějšímu prostředí. Protože se mě dotýká výrazně i v rámci toho stresu nějaký ten vesmírný výzkum, tak nás zajímá problematika nějaké indukované hibernace u člověka a u zvířat právě za tu hibernaci spolu zodpovídá hnědá tuková tkáň. Takže zkoumáme i roli vlastně hnědé tukové tkáně u člověka i potenciál pro navození hibernace do budoucna, když poletíme na Mars. Jednoznačně se dá říct, že stres pomáhá člověku přežít a bez stresu bychom nebyli schopni v podmínkách, které se neustále mění, vlastně se na ty podmínky přizpůsobovat. Takže já to třeba nevnímám, že je to něco negativního, pro mě to naopak pozitivní, protože kdybyste stres žádný neměl, tak byste byl mrtvej.